Ahoj, děti. Dnes se pustíme do strany nadepsané Z2. Začneme prvním cvičením, a vy již čtete zadání. Jednoduché, ano. Přečti sloupce. Nejdříve všechny sloupce přečteme společně. Jste připraveni? Já taky. Tak jdeme na to. Nadech. Zuza. Zita. Zina. Líza. To byl první sloupeček. Druhý. Zelí. Zima. Vozy. Vázy. Pozor na třetí sloupeček. Najednou. To krátké slovo dohromady. Čteme. Vůz. Zip. Mes. Yes. Poslední sloupeček. Zývá. Zuje. Leze. Veze. Přečetli jsme celé cvičení, a nyní si prosím přerušte video. Cvičení ještě jednou, dvakrát přečtěte a přitom k obrázkům vyhledejte vhodná slova. Přerušte video. Děkuji. Tak jaká slova jste vyhledali tady k obrázku té dívky? A tady slyším dokonce čtyři řešení, že to může být Zuza, Zita, Zina i Líza. Ano. Je to dívči, dívka, takže tohle jsou všechno dívčí jména. Tak podíváme se sem. Tohle je co? Mhm. To je zip. A slovo zip najdeme kde? Ve třetím sloupečku. Druhé slovo. Vejmeme to pořádku tentokrát. Tady tomu patří jaké slovo? Uh -huh. A je jako Anička, že jo, co má ráda jablíčka. Pamatujete? Leze po tom že v říku. Nebo spíš štaflích. Takže čtvrtý sloupeček, třetí slovo. A jdeme dolů. Tady je. Co? Uh -huh. A to najdeme? Druhý sloupeček, první slovo, zelí. Ano. Tak, další obrázek. A kde to najdu? Aha, zima. Druhý sloupeček, druhé slovo. A ještě ten tatínek, ten kočárek. Veze. Aha. Já tady slyším ještě jedno vtipálka. Je v tom kočárku, je mimino a to mimino zývá. No, tak, dobře, nápad. Skvělý, no a jdeme procvičovat. Tak, čteme, bude to ubíhat. Zuza. Zita Zina Lisa Zelī zima, voz, vaze, vus zip mess yes ziva Zuje, leze, veze. Procvičili jsme ještě jednou celé cvičení. No a na závěr pro ty, kteří. Rádi čtou i v malých písmenech, které se teprve učíme. Tak je tady tento rámeček a slova přečteme pořádku. Tak čteme a zkusíme dupnout hlasem na první slabiku. Zuza. Zelí. Vůz. Zývá. Ein. Druhý řádek. Zita, zima, zip, zuje. Třetí řádek, zina, vozy, mes, leze. A závěrečný, líza, Vázy, jes, veze. Hotovo. Slova v prvním cvičení jsou důkladně procvičená.